Aspoň, že ty bounty jsou dobře postavený, že nejdou sebrat. Oh my god, nech mě, nech mě, nech. Ještě než se pustíme na samotný video, tak už můžete vidět, že můj mod je playable normálně v Dotě. Takže kdyby si to někdo chtěl zkusit, tak určitě stačí napsat prostě tady v herně Scuffed Dota 2. A je to tady ten obrázek a pak už vlastně stačí hrát, můžete to hrát klidně v 1v1, můžete to hrát klidně 5v5. Každopádně tady to video není návod na to, jak vytvořit mod, je to spíš prostě ukázka, já jsem si to chtěl hlavně zkusit. Zjistil jsem, že třeba něco je jednodušší, něco je těžký udělat, jo, zase ono vytvořit úplně nový mod není zas tak jednoduchý. Každopádně napište mi do komentářů, co byste třeba chtěli vidět příště. Já budu mega moc rád, když tady třeba hodíte i odběr, kde se tady hází odběr, nebo tady dáte oblíbený, ne, tady někde musí jít odběr, protože někde tady dáte odběr, hodíte odběr i na YouTube, hodíte like na YouTube, za to budu mega rád. Doufám, že se vám video bude líbit a teď už k samotnému videu. OK, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska jsem docela zvědavý, co tady z toho videa vznikne, respektive předpokládám, že tohle video budu dělat víc dní než jenom dneska. A chtěl bych zkusit udělat svůj vlastní Dota 2 mod, Dota 2 customku nějakou svojí. Jsem zvědavý, jestli tam bude ta mapa. What the fuck? Chci přijat strom? Nice, ono to je takhle jednoduchý. Nice. Bejt. Oh. OK, je druhý den. Já jsem ještě pořád tady v té mapě jako včera. Zkouším se tady něco naučit, tady něco přidávat a tak dál. Jdeme na udělat úplně novou mapu. A mám už maybe idea, jak by to mohlo být. Zkusím to i streamovat. By bylo vtipný třeba hrát. A to asi nejde ani udělat. Kdyby si hrál, že by si musel hrát tady z toho pohledu. Kdyby to nešlo přepnout. Musel by si prostě třeba někam jako někam šíleně dojít třeba. We broke fucking Dota 2. Takže to nejde. Pokračuju tady v týho šílenosti. Nakonec jsem se rozhodl, že zkusím udělat něco,
jakože necháme normální mapu, necháme i do tu dost podobnou dotě, ono změnit nějaký chování a cíle hry a tak dál, není taková sranda. Pojďte! So satisfying. Tady jako nejde dát strom. Seriózně, tady nejde dát strom, jako proč? Okej, tady, na tom midu, vlastně tady budou nejlehčí gengy ever. Tady prostě týpek bude farmit, a nože joink. To tady už není taverka. Jaha, on ji nemá kdo defendit. Píši o ta Roša, model scale. Co když tady dám 1,4? Is ancient, dobře je to ancient, level 30. Nejde na mě ale sám. Takže na mě nejde. Roshan with my eyes closed. Ty vole. Ty vole, to je scary. Aspoň, že ty bountyny jsou dobře postavený, že nejdou se brat. Oh my god, nech mě. Sebral si 40 gold, ale Roshan tě prostě rozseká. Počkej, co? No to nevadí. Počkej, dá se tady sejít? Jo, aha! Tak proto, oni jsou tady trepnutý, tyhle creepy. Ale to vlastně není tak bad. Dota 2. Enjoy. Obrázek s náhledem. Okay. Tohle mi pohádá dobře. Veřejný. OK. Takže, že bychom už mohli hrát můj mod teďko. Předmět byl aktualizován. OK. Teďko už musím počkat na Steam, jestli mi to zveřejní nebo ne. OK. Tak jo. Jestli se mi to podaří zveřejnit, tak by to mohlo být srandovné.